Město Stott leží v mírném údolí, kterým protéká řeka Radbuza asi 25 kilometrů jihozápadně od Plzně. S první historickou zmínkou o něm se setkáváme v roce 1235, kdy král Václav I. věnoval ves zvanou Stott nedalekému kláštoru premonstrátek v Chotěšově. Pro obec je velmi důležitý letopočet 1315. Toho roku nechal totiž král Jan Lucemburský povýšit vesnici Stott na městys. A v roce 1850 se stal Stott městem. To už zde stálo více než 180 domů, ve kterých žilo něco kolem 1500 obyvatel. Pracovalo tu 79 cechovních mistrů, 8 pekařů, 12 řezníků a šenkýřů, 10 obuvníků, 10 hrnčířů a mnoho dalších řemeslníků. V té době fungovaly ve městě 2 mlýny, 2 cihelny a 2 pivovary. Vyučovalo se ve 3 školách. 14. října 1861 projel Stodem první vlak na trati Plzeň Furt im Wald. Rozvoj města přerušila v roce 1938 okupace. 6. května 1945 osvobodila Stott americká armáda a brzy přišli noví osídlenci. Dnes žijí ve městě necelé 4 000 obyvatel. Je zde krajská nemocnice, bývalá okresní nemocnice Plzeň-Jih. Máme tady střední školu, střední integrovanou školu, máme základní školu, bohužel v současné době nás nejvíc trápí, že budeme muset dělat hodně náročnou rekonstrukci budov základní školy. Máme velice dobře a prosperující dům dětí, kde nám dochází 12 dětí. Městský špitál měl Stott už v roce 1617, měl dokonce vlastní kapli. V roce 1720 daroval Johann Florian Hammerschmidt do této kaple oltář svatého Jana Nepomuckého. Kaple byla po mnoho let udržována, ale v roce 1986 vyhořela. Dnes je částečně opravená a starají se o ní členové husitské církve. Další zajímavou pamětihodností města je Stará pošta. Stojí na rohu Starého náměstí v blízkosti nábřeží. Upoutá na sebe výraznou barokní fasádou složenou ze 3 bohatě zdobených štítků. Budova sloužila poštovní trati Praha, Plzeň, Klenčí. Její stavba pochází z roku 1747. Opravili jsme Starou poštu, dům číslo popisné 12, a připravujeme rekonstrukci bývalého muzea, to muzejní ulici, kde bychom teda chtěli začít opravu střechy, ale je to velká investice. Dnes je v objektu 6 bytů a navrátit jej původnímu poslání bude stát nemalé peníze. A propos peníze, o ty přijde všude až v první řadě. Ani ve Stodě tomu není jinak. My jsme vybudovali průmyslovou zónu a jenom pro zajímavost do města během 6 let připlynulo asi 1 820 milionů zahraničních investic. Takže z nezaměstnanosti problém u nás není. Firem, které našly ve Stodě svůj nový domov, je celá řada. Jednou z prvních se stal v první polovině 90. let Utransform.cz, tedy společnost, která se zabývá recyklací plastových odpadů. Na práci jsou tady skvělí lidi, co se týče komunikací. Někdy to vázne, někdy to funguje. V současné době v Utransformu pracuje 50 zaměstnanců, kteří se podílejí na přeměně starého plastu především na palety. Další bezmála 300 lidí zaměstnává společnost Mur. Před 5 lety se vedení firmy Mur Electronic rozhodlo zbudovat výrobní závod v Čechách. Mezi jinými regiony nakonec zvítězil Stott. Dnes vidíme, že toto rozhodnutí bylo správné. Stott má velmi příznivou polohu a nalezli jsme zde řadu schopných spolupracovníků. S městem vycházíme velmi dobře a tato spolupráce přináší užitek oběma stranám. Výrobní program spočívá v výrobě dílů pro elektrotechnický průmysl. Jsou to prostě různé kabelové konektory po trafa, spínané zdroje a další prostě díly, které se používají při výrobě strojních zařízení na celém světě. V dohledné době by Mur rád vystavil 4. výrobní halu, čímž přibude dalších 50 pracovních míst v dělnických profesích. Ale myslí tu i na hlavy studované. Do budoucna se tady předpokládá, že tady bude další vývoj, se tady bude budovat oddělení konstrukce, které prostě bude vyvíjet další komponenty, jak už jsem zmiňoval, do toho našeho výrobního programu. Hospodářsky se městečko Stott rozvíjelo už v 16. století. Výnosem probošta Matejáše v roce 1544 mu bylo propůjčeno právo várečné a stočtí si mohli zřídit sladovnu a pivovar. To všechno ukazuje, že městečko se mělo čile k světu a slibně se hospodářsky rozvíjelo. K světu se má Stott i dnes. Wir sind nach Stott gegangen, weil wir zu der Kommune
Vybrali jsme si Stod kvůli tomu, že jsme tu dostali dobrý pozemek a hodně našich zaměstnanců pochází z okolí, to pro nás bylo také důležité. Viele Mitarbeiter aus der Nähe der Stadt Stod kommen. Firma SVA je nástrojárna, vyrábí i stroje. Hlavním jejím artiklem ale jsou díly pro interiéry aut značek Porsche, Mercedes, BMW, Ford, Škoda, Opel, Volkswagen a další. Práci tu nachází 75 lidí. Wir sind mit dem Standort Stod zufrieden. Wir sind sehr zufrieden mit der Zusammenarbeit mit der. Jsme tu velmi spokojení a dobrá je i spolupráce s městem. Přesto všechno plánujeme velmi opatrně. Do budoucna bychom rádi přistavěli nové haly, čímž by se výrobní plocha zvýšila dvojnásobně. Wie die Konjunktur in unserem Bereich abläuft und machen das dann so, dass unser Unternehmen einen guten Bestand hat. Proniknout na trh na jihozápadě Čech se před časem zachtělo i společnosti Glaverbl. Její vedení pohlédlo do mapy a vybralo si Stod. Ty náklady na pořízení, ty investice zde byly nejnižší a určitě zde hrála roli i dobrá dopravní dostupnost a myslím si, že zde byl i velmi iniciativní a dobrý přístup ze strany zastupitelstva. Dnes je tu firma na výsost spokojená a dává práci 40 lidí. Naše firma se zabývá především výrobou izolačních skel. Máme v programu i distribuci stavebního skla pro jednotlivé stavební firmy, sklenářství. Tohle jsem vám ještě neřekl. V nejstarších dobách stála v místech dnešního kostela dřevěná kaple, která byla údajně v roce 1406 přestavěna na kapli kamennou. Na jejím místě vyrostl později filiální kostel, který byl zasvěcen svaté Máří Magdaleně. Svou dnešní podobu získal v polovině 19. století. Bez minulosti by nebylo současnosti a i naše současnost bude už zítra minulostí. Radnice to ví a snaží se, aby Stod byl zase tak pěkným městem, jako býval a jako jsou podobně velká města za hranicemi. Kdo navštíví střed města, novou pěší zónu, takže si myslí, že je nikde jinde. Když bychom se podívali na snímky před 5-6 letama, myslím si, že se ve městě udělalo dost, ale není to pořád to, co si představujeme v budoucnu. Stod je takzvanou pověřenou obcí třetího typu, tedy malým okresem. Kromě toho, že má starosti i s dalšími vesnicemi a městečky v okolí, má ovšem i své vlastní. Nedaří se nám pořád zajistit to, aby jsme dokončili kanalizační sběrače na pravobřežní části města a nepodařilo se rekonstruovat čovku, čili čističku odpadních vod. Ale peníze už jsou, takže se město brzy dočká. Chybí nám koupaliště, chybí nám, a to tady myslím, že je dost velký problém, a způsobuje to i blízko z Plzně, že tady nemáme třeba markety. Co ale město má, je výročí. Letos si připomíná 770 let od první písemné zmínky o své existenci. A jako dárek si dalo 64 nových bytů. A ještě by to chtělo narozeninové přání pro všechny obyvatele Stodu od jejich rychtáře. Já bych jim samozřejmě popřál hodně zdraví, hodně štěstí, spokojenosti v rodinách a byl bych hrozně rád, aby se Stod dostalo jejich domovem a všichni se sem rádi vraceli.